Podnosnice? Ano. Podnosnice? Podnosnice. Libočudná. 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 Podnosnice. Libočudná. Barze, už je tady. Už je. No tak opuš zdá, na co čekáš. Dobrého odepřil. Jsem rád, že přijeli vlastenče. Moc, moc jsem rád. Zaslechl jsem, že v jejich prodárně kupují staročeské knihy, ale ne na kornouty, pro koření a chřípoprach, ale protože jsou jejich milovník. Prominou, chřípoprach, co to je? No tak, po cizácku tomu ještě někteří říkají tabák, ale trvám, že moje nové slovo chřípoprach se brzo lidem vštípí. Proč mlčej? Na co myslej? Myslím, že je tady horko, strašně. Horko tady? Ale teď se strom už vůbec nepřikládá. Jindřichu! Jindřichu! Musí se topit. Švagra bere podágra. Fuj, švagra. Mluv česky. Jak se to řekne česky? No? Sestra muže bere nohotrap. Správně. Nohotrap. Nohotrap. To je od té spěchňovecké služby. Nohotrap. Prosím jich pěkně, podaj mi tam tu tlustou knihu z police. Tu, ano. To je můj největší poklad. Slovář český. Koupil jsem ho sice před 50 lety, ale vydán byl léta páně 1716 Kašparem Vučínem v Praze. Tady podívejte se. Moje opravy. Na 600 nových ryze českých slov. Nic z latiny, nic z německého, všecko z českého jádra vybroušeno. Příkladně tady. Jak by oni ryze česky pověděli slovo student? Nevím. Knihovtipník. A? Knihovtipník, to je co? Však mi to taky dalo hlavy lámání. Nebo jak by pověděli salát? Taky nevím. Zelenochrupka. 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 A co oni? Jestli pak vymysleli nějaké jiné české slovo místo toho cizího basa? Ne, prosím, to... Ne, mně se zdá výtečné to vaše... Bručka. A jde pak. Mám lepší. Hlubozník. Opakujte. Ano. Hlubozník, správně. Ano, to je opravdu výtečný nápad. To se pak bude říkat hlubozník, tvrdí muziku. Fuj muziku, hudbu. To sice není ode mě, ale je to také hezké slovo. Ano, tak tedy hlubozník, tvrdí hudbu. Tak. Ano, to... To se brzo ujme. Oni jsou moudrý a rozumí. Vlastenče, bohužel ne všichni jsou takoví jako oni. Ne všichni se spoluúčastnějí na očišťování českého jazyka. Jako příkladně ten. Jak se jmenuje? Ten Kramerius? Takový Pražák, nafoukaný.
Kramerius? Oni ho znají osobně? Ano, znám, ale... Třikrát jsem mu poslal svoje nová slova. Myslel jsem, jak rád je v těch svých novinách otiskne. Nic. Ale vůbec nic. Ani mi neodpověděl. Ano, prominou. Budu muset odejít, mrzí mě to. Ne. Musím na zámek. Ale já tady mám ještě spousty. Brzo se tady zase stavím, někdy. Brzo. Ano. Rád jich uvidím, rád. Ano. Tomu Kramériovi říjej, že nechce-li české řeči sloužit, ať nechá toho spisování a novin vydávání, to, že není k ničemu. Ano, jsou bez obav, já mu to rozmluvím. Děkuju. Kde jsem to přestal? Jo. Podnosnice Libočudná.